a TikToker Dan Bayer. Tak vás zdravím, hezké. Jaj, to je tu ten chat, že... Vyzývám tě do kleše. Prácho. Toho taky lidi nemají rádi, kámo, ten si tím úplně zavařil, ty koko, strašně moc. Každopádně fandím všem, doufám, že tady budou hezký sportovní výkony a... Tak já se zastavím na chvilku u našich... On jako nebude špatný ten týpek chat, jenom prostě udělal takový prostě hrozně, špatný move. Já si myslím, že to je reálně hodnej kluk, slušný kluk, ale on prostě udělal tak strašně blbej move, že prostě za toho ty lidi sežerou, ty vole. To je v čoudu, kámo. Ty jsi v poslední době byl hodně řešený na internetu v rámci kauzy tvojí partnerky, Kerry Kirsten a jejího ex-přítele Nikose. Ty jsi se dokonce pak k tomu nějak jako postavil, že by si s ním chtěl jít do zápasu, tak jak to je, nechám ti volnou ruku vyjádřit no. Se k tomu. Tak k tomuhle tématu se vyjádřím asi už úplně naposledy. Prostě se mi nelíbilo, jaký pokládal otázky Kerry. Ale oni prý byli domluvený nějakým způsobem a jako co jsem viděl od Dukloka, tak ona potom ještě pokládala otázky jemu, ty kokos. Myslím si, že každý v tu chvíli na mém místě asi by úplně každý nezareagoval tím, že by někoho vyzýval do kleše, to uznávám, když se takhle nad tím zpětně zamyslím, tak vím, že to nebylo úplně vhodné řešení té situace. Každopádně mě to v tu chvíli hrozně naštvalo. Tak jakoby, když tě naštve týpek za otázky, který pokládal přítelkyni bejvalý, nebo momentálně jako tady tý přítelkyni, ale bejvalý svojí přítelkyni, tak přece neuděláš video, brácho, kde si stoupneš bez trička, hodíš tam nejvíc, kámo, fuckboy ty kokos výraz, že... A k tomu napíšeš, vyzývám tě do klece. Normální chlap by udělal to, že by třeba nevím, jako když se řeší tohle bizár, OK, když to budeme brát v rámci bizáru, vezmeš telefon, řekneš Nikosi, kámo, nelíbilo se mi, co jsi tady dával za otázky mojí přítelkyni, nebylo to od tebe fér, myslím si, tohle se nedělá. Kámo, nasadí mě, brácho, pojď se mnou do kleše. Easy, easy win, kámo. Já chápu, že je mladý, že dělá chyby, pochopil to, omluvil se, OK, já to chápu. Ale já jenom říkám, že kdyby na tím trošku přemýšlel, tak to udělal trošku jinak. Nicméně, Dane, já se zastavím u toho. Ale on si toho je vědom, Že ty seš, co se týče bojových sportů, zkušenej. Dělal si několik let judo, máš i pár. Kdyby byl normální, tak to nerieši klešom. A tak o tom to je, kámo, o tom je kleš, já to chápu, jasně, pokud bys byl úplně normální. Když to bereme takhle, bereme to v rámci bizáru a influencerů. Pokud bys to měl brát z hlediska toho, jestli seš prostě grown man, prostě na pohodičku, tak bys to neřešil vůbec. OK, ale tam jde o to, že se tam jedou hroty a lidi mají rádi hroty a chápeš. Takže co ty a bojové sporty a případně nějaká účast v Clash of the Stars? Takže vlastně jak říkáš, já mám zkušenosti s judem, vlastně mám tam i nějaký úspěchy a vlastně teď se hlavně budu cílit na postoj, abych se zlepšil třeba v boxu. Myslím si, že grappling a nějaký páky, škrcení to mám zmáknutý právě z toho juda. A dovedeš si představit, že by ses tu objevil jako zápasník třeba někdy v budoucnu? Možná jo, rád bych si to zkusil. Vlastně je to pro mě nová výzva, takže jo. No tak se budeme těšit, no co s tím Nikosem, ne? Už bude fight chat.